měsíc na kameře. To on je normální. Jenom čekej, tak já se krásně najdu. Já se stát na špič. Špičkách. Měsíci, pojď. Natočit, jo. Tak ono mě potom zabavilo pro mě, jo. And you don't make me to end my career. Vy něco vidíte, kámo, vy něco vidíte, to je nice. Tam, je tam, kámo, je tam, yes. Ne, to je měsíc, to je měsíc, kámo, měsíc, jo, měsíc. Jo, jako si dělá něco, něčko, takže mi to jako hočkej, jo, takže to jako nejde vidět moc. Kámo, je to takové úžasné prostě. To jako, jako chodce, taková nám, tak mi kynu. A já. Se s vámi loučím.